Holenu, vlastní dceru milovala nade vše. Maruška byla nevlastní a taky obě od rána do večera zaměstnávali. Holenko, odpočíň si, tady máš víčko. Maruše, uvař mi kaši. Maruše, uklid a dáme podlahu, ať je čistá jako sklo. Maruše, přines mi střevice a nahody se. Maruška musela udělat všechnu práci a po večerech ještě šít pro Holenu výbavu. Když přišel čas na vdávání, matka se začala bát, aby si chlapci nevybrali Marušku místo Holeny. Začali přemýšlet, jak se jí zbavit. Jednou zimně napadlo Holenu. Chtěla bych přivonět fialka, Maruši, jdi do lesa. Ale sestřičko, fialky nerostou, ty rostou v létě. Co mluváš, Holence, kůželína? Sebe se a jdi. Marušce nezbývalo, než se obléknout a jít. Plakala, bloudila lesem, zimou se třásla. I zvířátkům bylo Marušky líto, protože pro ně měla vždycky něco dobrého na zub. Maruško, kam jdeš v lese v tom nečase? Helena chce přivonit fialka. Fialky teď nerostou, je zima. Já vím, ale bez fialek se vrátit domů nesmí. Maruška šla dál, až najednou spatřila podivnou záři. Na pasece kolem ohně sedělo 12 mužů, 12 měsíčků. Dobře, měsíčko, nechte mi prosím ohřát u vašeho ohně. Co tu hledáš v tom zasněženém lese? Proč nejsi doma u kamene? Helena chce přivonit fialka. Teď není čas na fialky, vládnu já. Prosím, země je zmrzlá, všude je sníh. Nikde fialky nenajdeš. Já vím, ale bez fialek se vrátit domů nesmí. Prosím, dobře, měsíčkové, poradně mi, kde bych mohla nalézt fialky. Znám tě, Maruško, jsi hodná a pracovitá. Pomůžeme ti. Bratře Březne, staň a vezmi si žezlo, ať na chvíli zavládne tvůj čas. Rychle, Maruško, sbírej fialky. Má vláda brzy skončí a zavládne zima ještě větší. Děkuji ti, bratře Březne, i vám všem děkuji za vaši pomoc. Ty vzala fialky. Tam vysoko v horách, bylo jich tam plno. Marše, dostala jsem chuť na jahody. Jdi znovu do lesa. Ale sestřičko, ty rostou v létě, když je sluníčko zbarví do červená. Co mluváš, Lence, kůželína? Nechceš pro ní přidat jahody? Jdi a bez jahod se nevracej. Maruška zase šla do zimy a mrazu. I zvířátka Marušku litovala. Maruško, kam pak zase jdeš? Helena dostala chuť na jahody. Jahody teď nerostou, les je pokrytý sněhem. Já vím, ale bez jahod se vrátit domů nesmím. Macecha tak poručila. Proč jsi zase přišla, Maruško? Helena chce ochutnat jahody. Ale vždyť teď jahody nikdy nenajdeš. Teď vládnu já, prosinec, všude je sníh a mráz. Na sněhu jahody nerostou. Já vím, ale bez jahod se vrátit domů nesmím. Macecha tak poručila. Bratře Černé, zasedni na to ty a zavládni na krátkou chvíli. Chyťte sbírej jahody. Moje vláda brzy skončí a zima nastane ještě větší. Děkuji ti, bratře Černé, i vám všem děkuji, že jste mi pomohli. Kde jsi vzala jahody? Tam vysoko v horách. Matko, dostala jsem chuť na jablíčka, pošli Maruši do lesa. Ale sestřičko, vždyť nikde ani lísteček. Co odmluváš, Lence, kůželína? Sebe se a jdi. Maruško, kam pak zase jdeš? Helena dostala chuť na jablíčka. Ale jablíčka nikdy nenajdeš.
vrátit domů nesmí. Maruško, co tu zase hledáš a co tu chceš? Polena dostala chuť na jablka. Teď vládnu já, prosinec. Teď jablka nerostou. Já vím, ale bez jablíček se vrátit domů nesmí. Bratře Září, sedí na trůn a umí se chvíli vládnout. Maruško, pospěj si. Když to tady jablíčka a pospíchej to, nebude vláda, jak ti skončí. Chutí, bratře Září, vám všem děkuji za vaši pomoc. Zebra, tam vysoko v lese, nahoře jablonce. A proč jich tak málo? Ty jsi je potřebně snědla. Nesnědla jsem ani jediné jablíčko, ale více nestačila natrhat. Musela jsem pospíchat. Maruši, ty hloupá huso. Matko, odejdeme si do lesa sami. Ano, Helenko, natrháme si, co budeme chtít? Nechoďte do hory, je zima a mráz v lese zabloudí. Matka s Olenou dlouho bloudí lesem, brodili se sněhem, až nakonec došli k místu, kde sedělo kolem ohně 12 mužů, 12 měsíčků. Hned se hnuli k ohni. Proč jste přišli a co tu hledáte? Jdeme na jablíčka, chlupáku. Hned nám ukaž, kde rostou. A chcete plný košík? Tak jablíček se vám zachtěl, jste zlení, jste nic dobrého neudělali. Marušku jste pořád trápili. Tak bratři ledne, vezmi si žezlo a ujmi se své vlády. Jeden máchl žezlem, vrátil silnější a krajinu pokryl sníh. Strhla se viřice a matka s Olenou zapadli do hlubokého sněhu. O té době nikdo nespatřil. Maruška uklidila dům a celý den vyhlížela matku s Olenou marně